Dance Night Rváčov. Sobota 21. července. Prostory za starou rváčovskou hospodou. Lomnice nad Popelkou. Tady nesmíte chybět. Akce pod širým nebem. Party stany. Kvalitní sound. Večer plný tanečních pecek. Jídlo. Grilování. Alko. Nealko. Prostory ke stanování. Ohniště k dispozici. Vstupné 50 korun. DJs Lukas, Shark, Vojta Baranec a speciální host z rádia Kiss Delta, Jirka Vondra, alias George Wally. Dance Night Rváčov, Lomnice nad Popelkou, sobota 21. července. Více informací na Facebooku. Na tuhle party jen tak nezapomenete.